No dej si. Jo, ty máš chuť na rejži. No tak to je super, ale. Rejži, ty máš takový hezký jazyček. Dáš si ještě? Dej si ještě. No, neboj se. Dej si ještě. Dej si rejži. Mňam, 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 mňam. Dej si rejži. Neboj se. No, rejže ti chutná. Já myslím, že budeš pít na ovoce. Šampusy nedáš? No, ty nebudeš masožravec, viď? No tak ještě papej. No, dej si. Neboj se. Honem si dej, nebo to dám tadyhle pejskovi. Tady je jeden pejsek? Ne. Ty máš rejži rád, viď? No to koukám. Tyhle se ptákem jsem ještě nežrala. No tak si dej.